my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no, možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad, tedy v roce 2019? Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. Na video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. Ne, že bych se na to těšil. Mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, tak všichni víme, jak ta situace je složitá, my všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky, jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, nebo jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Milí radci, já vás srdečně zdravím. A zdravím tedy zrozence od 17. července do 6. srpna. Vítám vás u vašeho siderického kompasu. Pojďme se podívat na vaši pouštní cestu. No, tak co? Jak se jim nechce, holkám? Pojďme se podívat na vaši pouštní cestu. Radci. No, tak si říkám, kterýmu rakovi by se chtělo jít do sucha, že jo? Tak jo. No. Je tam jako velké vyčerpání, velká únava. Dcery. Velké vyčerpání a velká únava dcery, která chce odpočívat, která chce obnovit svoje vnitřní síly. Ale pak jsou tady její rodiče. A zdá se, že jenom matka vidí tu pravdu. Matka vidí, že dcera potřebuje odpočívat. Dcera to sama nevidí. Ani otec to nevidí. Otec je zaměřený na to, co nemá. A jako kdyby nevědomě tu dceru tlačil do toho, co má jako dělat. Nebo kolik toho má udělat. Pak je tu určitá předvídavost té matky. Předvídavost a předvídavé srdce. A ona dokáže s tím jako nějak rozumně naložit. A všechno se to nám tady točí kolem kola štěstí, co znamená, ono de facto pro měsíc listopad mají radci nějakým způsobem vystaráno. Jo, to kolo štěstí se točí v jejich prospěch, ve váš prospěch se točí. A nehledě na to, co se tu řeší v té rodině, je tu vlastně jako klid, jo? Nic zásadního se tu neřeší. Je tu klid. Takže otázka je, jak ten klid využijete. Přičemž vstup do toho roku je jako v nervní energii. Je. Stihnu všechno, co mám. Udělám všechno, co mám. Nemůžu v noci spát, ráno vstanu úplně hotovej. Proč? Jsou tu nějaké nedoručené zprávy. Je tady touha po nějakém muži. Jsou tu v plánu nějaké cesty. Budou, nebudou, vydělám, nevydělám. Jsou to takové otázky, které mě vlastně nenechávají spát.
královna kalichů je rozrušená z nějaké zprávy, kterou vlastně obdrží. Může se dotýkat jejího přátelství s matkou, nebo tu zprávu může dostat od své matky, ještě chodí. A matka ji na druhou stranu může nějakým způsobem sklidnit. Možná, že královna kalichů jako dcera se svou matkou řeší lékařskou zprávu, ještě chodí říci, a matka ji uklidňuje, v klidu, to bude v pořádku, neděje si z toho hlavu, počkáme nejdřív na výsledky. A rekonvalescence je pak skutečně tady spojena s nemocí, co znamená, ta dcera je tu vyčerpaná, unavená z nějaké nemoci a potřebuje skutečně si sednout, odpočinout, meditovat a potřebuje být dál od ruchu života. A ten otec tady je skutečně jako v pozici toho, který nemá práci nebo nemá peníze, je jakoby schudlý, přesto je ve vztahu a přemýšlí jako o penězích, jo? Je tady vyloženě vztah a teď chudoba a bohatství. Úplně to tu stojí jako rozevřené nůžky. Co z toho ten táta tady jako bude řešit? Co z toho? Asi nedostatek, protože nevnímám, že by ten otec tady jako měl ty peníze. Nemá. A co se týká té pravdy, tak pravda, která se odhaluje z čistého záměru. Ta pravda se dotýká toho, co má být odseknuto a je tu pravda nějakého vztahu. Jo? Pravda o nějakém vztahu. Ten vztah se tady jeví jako plodný. A přesto pravda leží tam, že partner se cítí jako sám. Na všechno se cítí sám. Je možné, že je to tento muž ve vztahu k této ženě. Jo. A císařovna jako matka je to jako inspirace. Matka jako inspirace, ale na druhou stranu, tady jak stojí na těch hřebících, tady když to dám blíž, tak mě to připomíná tady ty jako struny toho nástroje. Jakože jako kdyby matka stála na inspiraci, zároveň dělala nějaké osudové rozhodnutí a stanovovala nějaké hranice. Protože je předvídavá. Protože vidí dál než ti druzí. Ale je také v energii takového nic nedělání. Zajímavý. Pojďme se podívat na tři kroky, které mají radci bezpodmínečně udělat. Ještě mě chodí. Tři kroky, které mají radci bezpodmínečně udělat. Co ti druzí mohou dát, nečekej nic od druhých, mi chodí. Před tebou se otvírá scéna bojiště. Tu a tam leží ještě živý a sténají bolestí. Všude je kolem spoustu krve a mrtvých. Za co jsi bojoval? Tady už nebojuj. Už není za co. A třetí, udělej to. Udělej, co je nutný. Tak, co se týká andělů hvězdného Avalonu, tak si tady vytáhneme jednu kartu, která nám řekne, co se uzavírá, jo? Nebo respektive ne, co se uzavírá, co se v listopadu uzavře definitivně. Cebiel. Drak, had, kousnutí inspirací. To, co se děje, je tvou odpovědností. Neklid, nespokojenost, napětí, to je nechuť přebrat odpovědnost. Nečekané události, realizace plánů, kosmické vhledy, nápady, kousnutí inspirací nepříjemné, ale obohacující, neutralita jako klíč. Mně tam chodí jako bezzubý had, který kouše. A jo, že už není možné vás nějak postrčit kupředu. Už není nic, jak by vás šlo pošťouchnout kupředu. Už tu na vás nefunguje žádná jako páka, ani duchovní, ani jako ta ze života, a tam u vás jako u raku už není nic, co by vás pošťouchlo a zároveň
a my radci chodí, že i vy sami se budete cítit jak bez klepet. Jo, že vy ani sami druhého už nějak nejste schopni pošťouchnout kupředu. Jo, tam vaše energie jako kdyby je jako v tom smyslu usekli mi klepeta. Jo, takže vlastně to, co končí, je období vašeho vlivu, jo, který jste měli. Tím, že jste mohli prostě... A tady ty nůžky vlastně byly i tady, jako, že jo, ta chudba, to bohatství u toho muže. Jo, a tam cítím, že tohle to tam už teď nebude. Jo, že to je to, co odchází, to kousnutí, který jsem měl k dispozici. Už není možný jak toho druhého kousnout, on už zná všechny moje fígle, triky. Už není jak. A ještě vám vytáhnu... sekeru, kterou zasekneme do špalku, a je to téma k přemýšlení na příští měsíc, peníze. Takže všechno se to bude točit kolem tohoto tématu. Přemýšlejte o tom, jak vydělat peníze, jak moc jsou důležité peníze, co nakoupit za peníze. To je vaše téma. A k meditaci, k přemýšlení. Uvidíte sami, co vám k tomu přijde. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.